Třídění odporu z Bonusy se v Turnově setkává týden od týdne s větším ohlasem občanů. Iniciativa turnovského starosty ozdobit město darovanými českými vlajkami se při příležitosti oslavy 69 let od vítězství nad fašismem setkala s velkým ohlasem spoluobčanů. Turnov se může příští rok při oslavě 70 let od konce druhé světové války pochlubit republikově unikátním projektem záchrany stovek vysokoškoláků a jejich učitelů před totálním nasazením. Na letošní ročník řemeslnických trhů zve ředitelka Turnovského muzea Vladimíra Jakoubiová. Třídění odporu z Bonusy se v Turnově setkává týden od týdne s větším ohlasem občanů. Jsme na Turnovském sběrném dvoře technických služeb a máme tady zbytek separace pytlového sběru. Je to už velice malá část. Tento sběr vypadá, že byl opět vyšší než v tom předchozím měsíci. Vypadá to na více jak 2000 svezených pytlů. Každý z těch pytlů musí být dán na váhu a musí ten čárový kód být přijet čtečkou a automaticky se potom do systému tady načte, kdo je původcem, o jaký odpad se jedná a hmotnost toho odpadu. Takže kdyby to ta čtečka pěkně vzala a fungovalo to tak, jak má, tak by těch 2000 pytlů byli schopni zvládnout dva pracovníci za jeden den. Ale jak vidíte, tak ještě to není hotovo, ač ten sběr probíhal ve středu. Ve středu se načítalo dnes celý den a ještě se bude v pondělí pokračovat. To znamená, že 3 dny tady minimálně 2 pracovníci na tom pracují a ještě není hotová. Víte proč? No, protože ty čárové kódy díky dešti jsou velice špatně identifikovatelné a ta čtečka přečte tak 1 z 10. Takže ten několika číselný kód musí tedy nacvakávat, zadávat tedy ručně u každého pytle a to je tedy velká komplikace. Tady vidíme několik pytlů se separací, která do těch pytlů nepatří. Máme tady pytel na kov směsný a evidentně je vidět, že tam máme plasty. Takže tohle je vidět, že to kov evidentně není. A tady máme mít směsné plasty a vidíme pěnový polystyren. A pak tady ještě máme příklad tetrapaky, kde vidíme plasty, kelímky, rama, polystyren. To tam samozřejmě také nepatří. Ale přes tyto komplikace, které se separací máme, tak přesto je to pozitivní záležitost. Víme, že ty rodiny, které prakticky vůbec netřídily, takže třídí, ty pytle se objevují před téměř každým rodinným domem a bohu dík i před velkými bytovými domy. A za to všem občanům Turnova, kteří třídí, patří můj dík. A to je ta krásná země česká, domov můj. Tradiční akt kladení venců k pomníku hrdinů Turnova padlých ve 20. století v bojích za demokracii pojal turnovský starosta Tomáš Hoke s akcentem na chování totalitního komunistického režimu vůči bojovníkům proti fašismu, které bolševici dlouhá léta zavírali a perzekuovali. Země česká, domov můj. Je třeba vzpomenout těch, kterým se totalitní režim odvděčil za obranu naší vlasti tou nejhorší a nejodpornější formou teroru popravou. Těžko vybírat jména, cena lidského života je u každého stejná a v seznamech je touto dobou uvedeno 241 popravených osob. Je třeba nezapomenout historických zkušeností a jako v okohlavě střežit svá práva svobodných občanů, ale přitom také respektovat práva druhých. Je to jeden z mnoha důvodů, proč máme na našem pomníku padlých uveden letopočet 1948 až 1989. Ano,
Je to pro český národ období velmi bolestné a skličující, ale je zcela nevyhnutelné si je připomínat. Nakonec bych se velmi rád rozloučil citátem plukovníka Čestmíra Šikoly, radiotelegrafisty paraskupiny Klaj Eva, který dlouhá léta bydlel na Malé Kále. Často slýcháme, že největší hodnotou je lidský život, ale ti, kteří jej položili pro dobrou a spravedlivou věc, dokázali, že existuje ještě vyšší hodnota, a tou je svoboda jednotlivce. Snad znějí tato slova příliš pateticky, ale jsou vyjádřením mých pocitů a smyslem mého vystoupení. Starosta města Turnova u příležitosti Dne vítězství vyhlásil opět kampaň Vlajka pro republiku. Pane starosto, jak jste s průběhem této kampaně spokojený? Já jsem nadšen. Myslím si, že se nám, nebo jsem si úplně jist, že se nám touto dobou podařilo všech 50 vlajek rozdat. Lidi si chodí, zajímají se o celou tu problematiku a české státní vlajky nám postupně na turnovských domech přibývají. Takže jsem moc rád, zdá se, že turnováci to pochopili a začínají si trošku té naší národní hrdosti vážit. Vážení Turnované, málo kdy máme příležitost pochlubit se před celou Českou republikou něčím v skutku unikátním, co si zaslouží mimořádnou pozornost, zvlášť v roce 2015, kdy si připomeneme 70 let od vítězství nad fašismem. Turnovští radní prokázali na počátku druhé světové války mimořádnou odvahu a důvtip, srovnatelný s tím, co ukazuje film Schindlerův seznam nebo neobyčejný život zachránce stovek židovských dětí Sira Nikolase Wintna. Turnov zadal lidem ze zavřených vysokých škol grandiozní úkol vypracovat generální projekt rozvoje Turnovska do roku 2000. Práce nejenže zachránila kolem tisícovky lidí před totálním nasazením v říši, ale obdařila Turnov a jeho region stovkami vědeckých doporučení, které platí dodnes. Chtěl bych inspirovat představitele Turnova. Pojďme pozvednout dávno zapadlý, avšak odvážný, evropsky unikátní boj našeho města proti fašismu, k sebevědomí Turnovanů, zvláště našich dětí a vnuků. Můj českorajský videoarchiv je připraven dodat k tomu řadu unikátních dokumentů. Takto oznamoval Národní výbor města Turnova po druhé světové válce velkorysé pojetí regionu Českého ráje. Takhle vypadal Turnov v roce 1945 na velkém modelu města. Model byl vyvrcholením 5leté práce špičkových pedagogů Českého vysokého učení technického v Praze. Turnovští radní je v době německé okupace pozvali do města k vypracování komplexního materiálu o rozvoji oblasti Turnovska do roku 2000. Výsledkem jejich práce, při níž se mimochodem řada studentů zachránila před totálním nasazením, byl soubor studií, projektů a modelů, jež dávali Turnovsku šanci na rozvoj v tak moderních dimenzích, o jakých se tehdy mohlo jen snít třeba Praze, Bratislavě nebo Liberci. Například inventarizace všech staveb z hlediska architektonické hodnoty, technického stavu a sociální funkce nemá ani dnes v Československu obdoby. O to tragičtější jsou výsledky komunistické devastace Turnova. Nekulturnost vládců, kteří řídili město ze zdejšího Kremlu, kde jim radili kulturtrégři typu Zdeňka Nejedlého, Jarmily Glazarové či Ladislava Štola, se vybila nejprve na modelu města Turnova. Byl zničen a spálen spolu se všemi plány a studiemi v roce 1952. Pak už nic nebránilo budovatelskému úsilí ve stylu majora Těraskyho. Tak byla popílena coby pozůstatek buržoazních časů městská kašna se Sloupovým. Turnov byl právě v roce 1989 barbarskými projekty socialismu nasměrován k nesmyslnému obchvatu města jeho středem. Ani listopadové protesty už nic nezměnily na silničním tahu z Liberce do Jičína přes turnovský židovský hřbitov. Z této šlamastiky se Turnov snaží alespoň trochu vymanit celé uplynulé 20letí.
Spolek přátel muzea letos připravuje jubilejní 20. ročník staročeských řemeslnických trhů s tím, aby návštěvníkům připravil co nejlepší nabídku, jak ze strany kulturního programu, tak ze strany nabídky řemeslníků. Máme v tuhle chvíli obrovský přetlak zájmu o účast na této prestižní akci a snažíme se proto vybírat řemeslníky, kteří mají nějaký certifikát. Buď jsou to nositelé tradice lidového řemesla nebo mistři rukodělné výroby jednotlivých krajů a doplňujeme to i o prezentaci nositelů certifikátu regionální produkt. Řemeslnické trhy budou tradičně probíhat v areálu Městského parku. V tuto chvíli máme přihlášeno 155 řemeslníků. Rozšiřujeme ten areál i o prostředí u Kamenářského domu, protože v letošním roce nebude součástí trhu řezbářské sympózium, takže chceme návštěvníkům vlastně zpestřit tu nabídku o prezentaci zajímavých řemesel, jako jsou skláři, výrobci hraček, výrobci houslí, jsou to všechno nositelé certifikátu mistr rukodělné výroby a právě ty najdou návštěvníci u Kamenářského domu. V prostředí Kamenářského domu bude probíhat dílna rukodělného papíru a bude doplněna i o prezentaci výrobců, kteří k nám přijedou až z Izraele, takže ten letošní ročník bude mít i mezinárodní zastoupení. No a to, co doplní, je samozřejmě kulturní program. Vybírali jsme to, co tady už v některých letech proběhlo a co mělo u návštěvníků velký ohlas. Podařilo se nám získat takové účinkující, jako je například Vlasta Redl, Sidy Tobias, divadlo Drak z Hradce Králové. Bude tady samozřejmě i přehlídka turnovské scény a myslím si, že ten dvoudenní program je tak nabitý, že návštěvníci tady všichni najdou z toho žánru to, co je zajímá, včetně jarmarečních kapel, chůdových divadel i samozřejmě pohádek pro nejmenší návštěvníky.